utkání SK Dynamo České Budějovice a FC Hradec Králové s výsledkem 2-2. Vítám tady za Hradec Roberta Barborika, trenéra, a zrovna ho požádám o zhodnocení dnešního utkání, takže prosím, máte slovo. Tak myslím si, že v úvodu bylo soupeř lepší, tak do té 20. minuty si tam vytvorili jednu gólovou příležitost Vendělem po standardní situaci. Myslím si, že pak v té druhé polovině prvního polčasu jsme se zkvalitnili, začali jsme víc kombinovat po zemi, dostali jsme se v podstatě do obránkového vedení, kde se dobře zorientoval David Vaneček, a pak ze standardní situace závěr půl Aleš Šermák. Po změně strán jsme měli, myslím, takových 15-20 minut, kde ten soupeř byl lepší a vrátil se do zápasu, co je škoda. Závěr zápasu jsme mohli rozhodnout, samozřejmě úplný závěr, ale škoda samozřejmě situace před druhým gólem, nevím, to je těžko posoudit, je to už několikátá taková penalta, kde je skrumáž hráčů a ten rozhodčí se to rozhodně řešit 11, takže nevím, jestli jiným družstvům to ještě takhle někdy se stává. Ale musím na druhou stranu říct, že jsme to mohli rozhodnout, měli jsme 2 čisté brankové příležitosti a bohužel nezachovali jsme klid a nebyli jsme přesní, proto využijeme jenom to, co všem vyhovuje. Takže děkuji za úvodní zhodnocení. Máte prostor, vy novináři, ptejte se. Nemáte dotazy? Výborně, takže díky a naschle.